Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa, ve kterém si budeme povídat o funkcích, respektive uděláme se jako příkládek na manipulaci nebo na práci s funkcí. Jo? Je to příklad, který je to zase z poradny. A je to příklad, který se velmi rád a často a v různých obměnách vyskytuje u zkoušek na vysokou školu, aby si jako zjistili, jestli umíte zacházet s funkcema. Jo? Tak, máme definovanou nějakou funkci f, která je daná předpisem x na druhou minus 1, jo? Takže je to nějaká kvadratická funkce. A oni se ptají, pro která t platí to, že 2 f v bodě t je f v bodě 2 t, nebo f od 2 t, jo? Tady 2x f od t, nebo závorce t, rovná se f závorka 2 t. Co to znamená? Ptají se, pro která hodnotu t platí, že 2x funkční hodnota v bodě t je stejná jako funkční hodnota ve bodě 2 t, jo? No, tak za prvý. Už jsem na to natáčel jedno video, nedávno, asi před týdnem nebo 14 dnama, ale to nevadí, vysvětlím to znova. Když chci spočítat funkční hodnotu v nějakém bodě, tak tam prostě ten bod dosadím. Takže když chci funkční hodnotu v bodě 5, tak místo x napíšu 5, takže 5 na druhou minus 1. Když chci funkční hodnotu v bodě t, no tak místo x napíšu t, takže to bude t na druhou minus 1. Když chci funkční hodnotu v bodě 2t, tak místo x napíšu 2t. Takže tam bude 2t na druhou, musím dát do závorky, protože celý to 2t umocňuji na druhou, minus 1. A oni se mě ptají, co? Pro které t platí, že 2x funkční hodnota v bodě t, to znamená 2x toto, to znamená 2x t na druhou minus 1 je rovno funkční hodnotě v bodě 2t, což je toto. Funkční hodnota v bodě 2t je tohle. Takže 2t to celé na druhou minus 1. Jo? Pro které t? No tak to už je jednoduchý, nějaká kvadratická rovnice. Ne? A jsme hotoví, vyřešíme. Jo? Takže 2x t je 2t na druhou minus 2 rovná se 4t na druhou minus 1. Všechno doprava, 4t na druhou, jo, blbost, ne, 4. Všechno doprava, takže 4t na druhou minus 2t na druhou jsou 2t na druhou. Jo. 2t na druhou. Jsem nějak zmatený, že jo, udělal jsem to dobře. Jo. Jedničku, dvojku doprava, jo? Takže plus 1 rovná se 0. Jo? Tak, pro jakou hodnotu t? No tohle to je zajímavý, že? Teď když tu jedničku převedu doprava, tak mám t na druhou rovná se minus 1, takže 2t na druhou je minus 1, takže t na druhou je minus 1 polovina. Jo? No, helejte. Takhle, pokud se pohybujeme v reálných číslech, tak to nemá řešení. Jo? Čili pro žádné t neplatí, že by se 2x funkční hodnota v bodě t rovnala funkční hodnotě v bodě 2t. Pokud bychom byli, jako mohli sem dosazovat komplexní čísla, tak by to samozřejmě šlo. Jo? Že ten výsledek by byl nějaká odmocněná z jedné poloviny krát i. Jo? Ale já si myslím, že oni mají na mysli, pro které reálné hodnoty parametru t platí. Jo, já si s vámi mrknu na to zadání, přesně ještě řečeno. To je sranda. Takže ono je tam na výběr několik variant, jsou tam různý hodnoty t, a nebo tam je napsaný, že to neplatí pro žádné reálné t. Jo, tak to je ten náš výsledek. Jo, prostě tohle není řešitelný, pokud t má být reálný číslo. Ale to není podstatný. Kdyby nám tady vyšlo třeba plus 1 polovina, tak by to něco vyšlo. Jo. Pointa tohohle příkladu je v tom, že porovnávám dvě funkce, z nichž jako každou dostanu tak, že do té původní funkce dosadím nějaký jiný argument. Jo? Jednou t a po druhý 2t. Jo? A porovnávám to a zkoumám, kdy jestli to rovno. OK? Tak. Super.
Přátelé, děkuju, mějte se krásně a uvidíme se v nějakých dalších videích. Čau.